Jak vzniká plíseň, jak se jí zbavit a jak zabránit jejímu návratu. Plíseň v domácnosti není jen estetický problém, ale může ohrozit i zdraví. Proč vzniká? Jak ji odstranit a zabránit jejímu návratu? Proč plíseň vzniká? Plíseň potřebuje 3 věci: vlhkost, špatné větrání a organický materiál. Vysoká vlhkost vzduchu. Pokud vlhkost přesáhne 60%, vzniká ideální prostředí, například v koupelnách nebo na studených stěnách. Kondenzace vody, kapky na oknech či stěnách ukazují na špatnou izolaci nebo tepelné mosty. Špatná ventilace, nedostatečné větrání zvyšuje vlhkost, hlavně ve sklepech a koupelnách. Netěsnosti a zatékání, vlhkost proniká z prasklého potrubí nebo netěsné střechy. Jak se plísně zbavit? Rychlý zásah je nezbytný. Nejde jen o odstranění skvrh, ale i příčiny. Mechanické odstranění, plíseň setřete houbičkou, kartáčem nebo hadříkem. Pomůže ocet či peroxid vodíku. Používejte ochranné rukavice a respirátor. Chemické prostředky, aplikujte přípravky obsahující HLOR nebo fungicidy, které plíseň likvidují. Likvidace materiálů u hlubokého zasažení, tapety, omítky je nutné materiály odstranit a nahradit. Vysoušení, důkladné vysušení prostoru pomocí odvlhčovače či topení je klíčové. Jak zabránit návratu plísně? Prevence je základem dlouhodobého řešení. Snižte vlhkost, používejte odvlhčovače a pravidelně větrejte intenzivně a krátce. Řešte stavební problémy, zajistěte správnou izolaci stěn, střechy a odstranění tepelných mostů. Aplikujte ochranné nátěry, antiplísňové nátěry pomáhají zejména v koupelnách a vlhkých prostorách. Plíseň lze účinně zvládnout kombinací odstranění příčin, pravidelné prevence a zlepšení podmínek v domácnosti.